Nastal podzim. Venku už je chladněji a dá se to taky poznat podle toho, že postupně ubývají tramvajové výluky. Ty však nekončí úplně. Navíc proběhly další zajímavé události, které budou tématem dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. Tramvají se Nuselským údolím ještě nesvezete, avšak ulicí na Slupy už ano. V druhé etapě výluky, která probíhala po celou dobu měsíce září, byla uzavřena trať od Albertova na Otakarovu v obou směrech a dále v úseku Vítoň, Albertov, Karlovo náměstí pouze v tomto směru. 18x24 z Moráně jezdili jednosměrně přes Albertov, Vítoň, Palackého náměstí a Karlovo náměstí a zpátky po své trase. Náhradní dopravu tvořily dvě linky. X7 z Otakarovy na Ostrčilovo náměstí a dále linka X18 z Ostrčilova náměstí na Vítoň. Pro přestup mezi těmito linkami je nutné procházet podchodem pod železniční tratí. V současnosti už probíhá další etapa výluky, při které už je uzavřen jen úsek Albertov-Otakarova, 18 jezdí do Podolí k vodárně a 24 na Barrandov. Náhradní autobusy mají pořád stejnou trasu. Na několik měsíců se uzavřel severní výstup z metra ve stanici Anděl. Důvodem je výměna eskalátorů, které budou nahrazeny novými. Po dobu výluky je možné vystupovat z této stanice jen směrem na Knížecí a také výtahem. Aby bylo sjednoceno místo nástupu pro tramvajové linky směřující ke stanici metra Karlovo náměstí, jezdí po dobu výluky 7 na Kotlářku a 15 na Radlickou. Točná, Lipence, Třebonice nebo Přední Kopanina se dočkají nočních autobusů. Začátkem října budou realizovány původně plánované změny v noční autobusové dopravě. Do některých zejmenovaných oblastí však bude jezdit jen jeden pár spojů za celou noc. Také budou zavedena nová přímá autobusová spojení skrz centrum města, která by měla ulehčit přetíženým tramvajím. Přestupní bod Lazarská a další přestupní body zůstávají zachovány. V září proběhl Den železnice v Praze, při kterém se oslavilo 25. výročí zapojení vlaků do pražské integrované dopravy. V rámci této akce byly uspořádány prohlídky depa kolejových vozidel a odstavného nádraží v Praze Vršovicích. Pro návštěvníky byly připraveny jízdy parním vlakem či historickým motorákem, ale hlavně moderními jednotkami Interpanther a Regio Shark, které by měly už brzo začít jezdit i v Praze. O několik dnů dříve ROPID pořádal na Karlově náměstí debatu o takzvaném novém spojení 2, což je návrh na železniční tunely pod centrem města. Měly by být navázány na tratě od Karlína, Bubnů, Smíchova a Vršovic a měly by v nich vzniknout nové stanice jako Karlovo náměstí, Opera, náměstí Bratří Synků nebo Florence. Vyřešila by se tak nedostačující kapacita některých tratí v pražském uzlu, avšak pravděpodobně by to mohlo znamenat konec Masarykova nádraží. Pokud půjde vše podle plánu, mělo by to být hotové za 20 let. Na jízdenku pražské integrované dopravy do Mladé Boleslavy? Ano, od 1. října už je to možné. Osobní vlaky linek S3, S30 a rychlíky R21 jsou integrovány až po stanici Mladá Boleslav Depř, případně Mladá Boleslav Město. I linka S31 z Nymburka je integrována až do Boleslavy, včetně rychlíků z Kolína a Poděbrad, tedy linky R22. Opomenuta nebyla ani trať Mělník, Pšeno, Mladá Boleslav, tedy linka S33, a to až po zastávku Řepov. Bohužel však na žádné nově integrované stanici ani zastávce nebude možné označování papírových jízdenek pražské integrované dopravy. Označovače však byly doplněny na jiné místo, a to na trať mezi Lysou nad Labem a Štětím, kde jezdí linky S32 a R23. Nově je možné označit si jízdenku i ve Štětí a ve Staré Boleslavi přímo ve stanici. Na ostatních zastávkách či stanicích označuje jízdenky průvodčí ve vlaku, na což ale raději nespoléhejte, protože to nefunguje vždy tak, jak by mělo. Výpadky v autobusových spojích na Kladensku jste už určitě všichni zaregistrovali. A jaká je situace v současné době? Je to sice o trochu lepší, že spoje mezi Prahou a Kladnem vynechávají podstatně méně, ale stále jsou problémy na linkách 316 a 356 do Horoměřic, Statenic a Holubic. Doufejme tedy, že se situace v dohledné době zlepší a že se najde dostatek řidičů na to, aby spoje vynechávali méně.
Tím dnešní Express končí. Já vám děkuji za jeho sledování. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat nějaké to hodnocení, sdílet, odebírat, lajkovat a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!